Já vás všichni zdravím, opět. Chci vám poděkovat za to, že jste se podívali na moje video, které bylo zaměřené na to, jak to vidím já z pohledu chlapa, z pohledu normálního člověka. Prostě není mi tohle stejný, jak se chlapi chovají v dnešní době. Není mi tohle stejný z toho důvodu, že vlastně logicky všechny holky dávají všechny chlapy do jednoho pytle, čímž samozřejmě mě to osobně docela vadí, jelikož nejsem jako ostatní pánové. Normální chlap přijde domů, a nemyslím normální, ale normální chlap, kterýho vy znáte, přijde domů a pustí si televizi. V lepším případě si sám otevře pivo, čeká na vás, až dorazíte domů. Vy dorazíte domů unavená, protože práce, jak se říká, určitě vás taky velmi vyčerpává, do toho děcka, a chlap jediný, co vám řekne, je to, kdy bude jídlo. To říkám s naprostou vážností. Normální chlap, jak by to měl vypadat? Normální chlap, myslím tím třeba konkrétně sebe. Měl by to vypadat tak, že ten chlap by se měl vážit toho, co má doma. Měl by si to vážit z toho důvodu, že má doma vypráno, má doma uklízíno, má doma vyžehleno, má doma pověšený prádlo, má doma domácí pohodu. Spousta chlapů, 90% chlapů v dnešní době si toho neváží, co mají doma. A hledají to jinde. Podváděj, lžou, přetvařují se. Takhle to prostě nemá být. Nesmí to takhle být. Je mi líto všech ženských, kteří v tomhle tom žijou nebo žili. Protože sám vím, jaký to je, když vás ten druhý člověk podvádí a chová se k vám tak, jak nemá. A chci říct, že prostě pokud si ten váš prostě vás neváží, tak je mi to hluboce líto. A je čas s nimi co dělat, protože já osobně mám hlubokou úctu vůči ženským, vůči tomu, co prostě děláte. Jo. To je neskutečný. Vy nejen, že zvládáte všechno kolem. Chlap přijde domů z práce a tečka, tím to končí. Ale vy se staráte o všechno. Vy jste ta hlava rodiny. Vy se staráte o děcka, vy se staráte o úkoly, vy měníte plínky, vy uklízíte, vaříte, perete. To je neskutečný, jako. A ten chlap, co dělá? Jenom sedí na prdeli a co jako? Čeká na jídlo. Až mu uděláte a ještě ve finále vám to ani nepochválí. Co to kurva je? Takhle to prostě nejde, jako. Ten chlap by měl mít pokoru vůči vám, měl být vůči vám úctivý, měl by se tam chovat slušně. S respektem, s pokorou a s úctou. Protože o tom to je. Ženská přece není od toho, aby byla doma služka, ale prostě ženská by měla být partnerka, prostě normální, standardní, jako vztah takhle má fungovat přece. Aspoň můj názor. Chci říct, že je těžký najít chlapa, který by se vás vážil. Nicméně to neznamená, že zůstanete v tom, v čem momentálně jste nebo jste byli. Jo? Hodní chlapi jsou, nevymřeli, ale prostě je nás málo. A věřte mi, že bude hůř. Tím chci říct, že se vás vážím jako ženských, respektuju vás, mám tam obrovskou úctu a pokoru, protože opravdu já bych to nedal jako chlap. Já bych nedokázal dělat to, co děláte vy, nedokázal bych to dělat s nadhledem a ještě s úsměvem na rtech, já bych to prostě nedokázal. Nedokázal. Takže máte můj úctu, máte můj respekt, máte můj pokoru a věřte mi, že prostě to myslím naprosto upřímně vážně. Přeju vám krásný den a pevně doufám, že se vám toto video bude líbit stejně jako předchozí. Mám vás moc rád a držím vám palce v tom, ať se ten váš aspoň trošku, pokud se chová špatně vůči vám, změní. Přeju vám to z celého srdce, tak jako se jmenuji Pavel Cifra. Hezký den, ať se daří.